Takže vítejte u dalšího vydání pořadu Co týden dal. Ano, a hned střemhla do debaty, já bych poprosil režii o první ukázku, která se týká velice zajímavé věci, ale víc již napoví redaktor Jan Martinik. S překvapujícím návrhem vystoupilo předsednictvo Národní rady Slovenské republiky. Ve zprávě, kterou do Prahy přivezl zvláštní kurýr, se uvádí návrh slovenské strany na integraci České a Slovenské republiky v jednotný svazek. Slovenský premiér dr. Vladimír Mečiar uvedl, cituji, žádné dva národy v Evropě nemají k sobě tak blízko jako Češi a Slováci. Odvolával se přitom na historickou spolupráci a provázání obou ekonomik. Jan Martinek, Česká televize. Dámy a pánové, nové téma, ano, kdo začne? Prosím, pane Fischera. Já už jsem jednou nastiňoval, že rozhodnutí musí přijít od obou vlád a ne vypisovat nějaké nesmyslné referendum. Ale pokud si dobře vzpomínám, pane Fischera, ano, v době, kdy se jednalo o rozdělení států, vy byste byl snad i za vypsání Fischerenda. Tak to opravdu nevím, pane redaktore, kde jste to vzal. Prosím, pane Mečiare. Samozřejmě, společný stát nevylučujeme, však. Ale obě dvoje partnery by se k sobě mali chovat jako mladomanželi, aby celá ťarcha problémů neustala iba na jednom z dvojici. No, já bych byl opatrnější, než bych strčil hlavou České republiky do chamoutu. Pojďme se na chvilku přestat bavit o svatbě a zkusme nejdřív žít spolu jen tak na hromádce. S vámi, pan Klaus? Nikdy. Pane Mečiare, pomalu, ano, pánové, pomalu všichni, ale teď bych se rád zeptal ekonomická sféra, pan Klaus. Pane Klausi, vy jste jako ekonom osoba snad nepovolenější. Mě by zajímalo otázka nových daňových zákonů. Protože mám platit, ano, daně vyšší, sociální pojištění, ano, zdravotní pojištění, pojištění na auto, na byt, vyšší nájemné, teplo, světlo, plyn, elektriku, alimenty a tak dále a tak dále. Mě by zajímalo, kolik mě zůstane pro moji vlastní potřebu. No ne, pane redaktore, mě jako ekonoma zajímají fakta a především fakta. Vyděláte-li například, představme si, imaginární číslo 10 000 korun, odevzdáte 2 000 na daně, 1000 korun zdravotní pojištění, 350 korun sociální pojištění, pojištění za auto asi 340, mám pocit, alimenty asi 600 korun, to znamená, že, chápete tam? To znamená, že zaplatíte asi, budete mít tedy na měsíc pro vaši potřebu asi 600 korun. Ano, ale pane Klausi, to mi připadá, za to se přeci nedá žít. No tak to se rozhodně nedá. Ano, ale jsou tady drobní podnikateli, jako například Felix Holzman, kterého známe spíše jako komika, ale začal podnikat, takže jaké máte zkušenosti a problémy s daněmi vy? Ano, tak podívejte, já měl 4 kozy. Dvě kozy jsem vyženil na manželci, s manželkou jako. A ty přišly daně, no to znamená, že já taky pěkně dvě kozy dám na daně tenhle rok. Další rok odeznám další dvě kozy. No a třetí rok můžu čekat, že o ty kozy přijde moje stará a zopak s ní. To jste řekl trošku zjednodušeně, ano. Prosím, pane Sobota. Já jsem si vzpomněl na jeden vtip, jo. Co to tam? Oni točí někde bouřku, jo, co je vedle ve studiu. No nic, já vám řeknu vtip, jo. Potkají si dva kamarádi, jo, střízliví teda úplně, a jeden říká, čověče, tak jsem bez práce. A ten druhý, to nevadí, podělat k nám, tam je prča. Já dělám v pohřebním ústavu, jo, a on říká, počkej, co tam můžete užít jako za švandu, jo. A on říká, představ si, ve Štěpánský v Praze umřel chlap na ženský, tak jsme tam přijeli, dali jsme ho do rakve, on jak mu ještě porad, a jsme nemohli zavřít víko, jo. Já jsem vzal pohrabáč, dvakrát jsem ho praštil, on vylít a všechny nás tam zvlátil, jo. A já říkám, počkej, to jako neboštík vožil, jo. Ne, my jsme si spletli patro. Ne, teď není čas na vtipy, ano, ta atmosféra tady trošku hůsne, pánovi, takže radši otázka vedli. Pane Bindery, co s Gabčíkovem? Ne, prosím vás, už mi več mi nehovorte o Gabčíkové. Mně už se naozaj snívá o této soustave vadných nezmyslov na Dunaji. Ano, pane Bindery, vy jste teďko navedl debatu na další ukázku, ano, kde redaktor Jan Martinik cituje z článku pana Klosy z Lidových novin, ano. Takže já prosím lidi o další ukázku.
Tři maďarská plavidla tak dlouho manévrovala dovrat Gabčíkovského zdymadla, až se podařilo ochromit kontrolní a řídící systémy poškozením kamery průmyslové televize. Nečekaně však vystoupil vedoucí směny a uvedl, že ve skutečnosti nešlo o tři, ale o jednu loď. Nebyla maďarská, ale bulharská a stalo se to ve čtvrtek a ne v sobotu. Jan Martinek, Česká televize. Takže, dámy a pánovi, odezněla ukázka. Vy už se hlásíte, pane Midneri, takže prosím, máte slovo. Ne, prosím vás, toto sa ma už netýka. Bol som odvolaný z funkcie riaditeľa od hospodárskej výstavby a bol som vymenovaný generálnym riaditeľom firmy Destructa Stav. Áno. Tým som sa zbavil Maďarov, zbavil som sa sabotáži, ale čo mi ostalo je Gabčíkovo a to ma najväč mi jeduje. Áno, ale pane Binder říká si, že pokud dobrý novinář nedostane odpoveď, áno, zopakuje otázku. Takže, co s Gabčíkovem? Ne, prosím vás, toto sa ma už netýka. Bol som odvolaný z funkcie riaditeľa vodohospodárskej výstavby a bol som vymenovaný generálnym riaditeľom firmy Destructa Stav. Tým som sa zbavil Maďarov, zbavil som sa sabotáži, ale čo mi ostalo je Gabčíkovo a to ma najväč mi jedno. Dámy a pánovi, tak buď nejsem dobrý novinář, ano, anebo turicista nevede. Raději otázka jinam, takže pane Klauzi, máme na krku Vánoci, jaké budou ty letošní? Budou veselější, bohatší, smutnější, chudší, jak to vidíte? No ne, každopádně ty letošní Vánoce budou úplně jiné než ty loni. Loni se mi Vánoce vůbec nelíbily, protože lidé zapomněli na tu ekonomickou reformu. Nakupovali doslova a do písmene jako prdlí, co napadlo. Letos to nebude možné, protože letos přestává chodit Ježíšek a chodí Santa Claus. No nazdar hodiny, ano. Já budu diplomat, nevím co říct totiž, takže poprosím raději režii o další ukázku.